Je rok 2014. 6 let po události, které se nyní říká Velká úplata. Řekli nám, že nám pomůžou. Řekli nám, že všechno máme zastaralé. Řekli, že Kotas je špičkový designér. Zaštěťovali se Porsche, i když Porsche Design Group spíše šije hadry a k českým tramvajím se vůbec nehlásí. Podepsali jsme s nimi smlouvu na 20 let. Smlouvu, kterou nelze vypovědět. Modely 15T nešlo zastavit. Zbývá už jen jedno. Zasmát se tomu. Je to už nějaká chvíle, co jezdí, ale tramvaj neprošla žádnou kritikou. Tramvaje vytváří identitu města, zasahují do jeho podoby a někdy se stávají i symboly města. Proto jsou důležité. I Praha má v tramvajích svůj symbol. Tramvaje 15T pro Prahu budou vyráběny do roku 2018. Celková cena zakázky 19 miliard. 76 milionů za kus. Je to cena 19 nejdražších sportovních vozů. Jezdit šalinou je husté. Z začátku bylo těžké prokázat, že 15T jsou předražené, ale s odstupem času asi přeci jen jsou. Škoda Transportation původně argumentovala tím, že 15T stojí stejně jako tramvaje v západní Evropě. Ano, ale my máme 2x menší HDP na obyvatele. Lepší je srovnávat s ostatními tramvajemi od Škody. Škoda teď vyrábí novější modely pro jiná města. Do všech těchto měst dodává tramvaje mnohem levněji. Ale i tak je Škoda drahá. Pro normální lidi z Brna, Plzně, Ostravy, Oši, Liberce a Jablonce se vyrábí tyto tramvaje cenou 40 milionů. Smlouvu na pražské tramvaje 15T nelze vypovědět. Penále by mohlo činit až 12 miliard. Zajímavý je i osud tramvají 14T. 59 tramvají, 60 milionů za kus bez DPH. Celková suma 3,5 miliardy. Silně kritizované za design, nepohodlnost, poruchovost a neotočný podvozek. A nakonec byly všechny vozy 14T odstaveny. Dopravní podnik je nyní chce prodat někam na východ. V EU je totiž nikdo nechce. Prodá je samozřejmě za mnohem nižší cenu. Nakupujeme draho, prodáváme za levno. Pražáci, to je taková charita. Prozatím ale všech 59 tramvají za 3,5 miliardy už 4 měsíce stojí ve vozovnách. Jejich cena se snižuje o miliony ročně. A toto jsou další přízraky minulosti, které stály v pražských depech třeba 10 let, než byly nakonec prodány. Objem. Všichni, kdo se s tramvají 15 setkali, říkají, že je fakt velká. Ve srovnání s ostatními tramvajemi v Praze působí monstrózně. Jedním důvodem je výška. Ta je o 40 cm vyšší než u staré tramvaje. Větší výška ale není nutná. Je to jen rozhodnutí designéra udělat atiku, která má zakrýt technologie. Kdyby tramvaj tuto atiku neměla, působila by subtilněji. Tramvaj je o 5 cm užší než staré tramvaje. Dojem, že tramvaj je velká, je zapříčiněn hlavně robustními tvary, jednolitou plochou černého skla. Obrovitost tramvaje je podporována i zvukem. Staré tramvaje vydávají vysoké tóny, když to nová tramvaj hluboké dunění. Konstrukce. Pražská 15T je jedinou nízkopodlažní tramvají na světě, kde jsou kola a kloup v jednom místě. U starých tramvají byla kola dole a nahoře byla široká ulička. U všech ostatních výrobců tramvají jsou kola a kloup odděleny, čímž se získá větší počet míst. Jedině 15T má tuto úzkou uličku. Propojení tramvají se dělá nejen proto, aby tramvaj byla průchozí, ale také, aby se tam dalo stát.
Vypadá to jako maličkost, ale jedno místo v tramvaji stojí 400 000 korun. Toto řešení znehodnotilo 10 míst u každé z 250 tramvají. Celková ztráta kvůli tomuto řešení tedy činí asi 1 miliardu. Další otázkou je 100% nízkopodlažnost tramvaje. Ta se nejhůř projevila například tímto salonkem. A nebo ono je to vlastně fajn, můžete si tady lehnout třeba. Design. Od začátku si designéři stěžovali, že Škoda Transportation nechce spolupracovat s veřejností. Že se vytvoří nová tramvaj, která bude ovlivňovat podobu města na dlouhou dobu. A že design neprošel širší diskuzí, anebo mezinárodní soutěží. Jednoduše design udělal potaz. Úzké červené prvky ve vysokém lesku na černém a stříbrném pozadí vypadají přeci jenom trochu vulgárně. Lesklý červený jazyček jako pult řidiče. A teď tato tramvaj vjede do míst, která také vyprojektoval Patrik. Chaplinovo náměstí. Místo, kde se autorova dynamická tvorba setkává s tou statickou. Jak se říká, že se někdo s něčím narodí, tak já možná mám v sobě nějakou genetickou úchylku nebo omyl nebo nemoc nebo v podobě totálního a nevyračitelného zaujetí ke všemu, co jezdí. Ještě jeden zdroj inspirace, zase takový spíš intuitivní než racionální. No a byť to možná bude znít banálně, ale asi vůbec nejkrásnější výplod přírody žena. Jako myslím si, že ženský tvary, že to je vůbec ta nejlepší, nejdominantnější inspirace, kterou možná část z nás si nosí. Tak. Nová tramvaj nezapadá do Prahy. Nerespektuje svoje okolí. Například tyto tramvaje své město respektují. Tramvaje s architektonickými lamelami. A ve městě Orleán lze pořídit takovéto fotky. Zapadá to. To se o pražské 15. říci nedá. Na druhou stranu Praha na tom není tak špatně. V Olomouci a Ostravě jsou tramvaje natřeny ještě hůř. Připomínají nepovedené vzory na panelových domech. Dále autor vymyslel, že tramvaj by se měla tvářit jako auto a proto tím lidi budou chtít jezdit. Tramvaj se tváří zlé. Aspoň nikdo nepoleze pod koleje. V případě, kdyby lidi pod koleje pořád lezli, vznikl by design s novými zrcátky, zdravějšími liniemi a pantografem šlehajícím plameny. V současnosti totiž platí, čím nasranější design, tím je to modernější. Ale zase je dobře vědět, že v Evropě jsou i horší tramvaje. V Turecku mají tramvaj berušku. Varšavská tramvaj ze hry Angry Birds a tramvaj, co připomíná Miloše Zemana. Architekti a milovníci veřejného prostoru věří na tramvaje jako na ten nejlepší způsob dopravy v centru města. Ale pokud budou tramvaje tak obludné, pak je to rychle přejde. Je třeba uznat, že nová tramvaj je bezpečnější. Staré tramvaje chodce spíš rozemlely pod kolej. U těch nových chodce spíš odhodí. Tvar bude jedním z důvodů, proč nové tramvaje zatím nezajeli žádného Pražana. A to se vyplatí. Navíc jsou nové tramvaje tak pevné, že vydrží skoro všechno. Interiér. Škoda Transportation finguje s počtem míst u tramvaje 15. Uvádí, že má 300 míst. Při výpočtu se obvykle používá 5 osob na metr čtvereční. Vypadá to takto, sice natěsno, ale jde to. 8 osob na metr čtvereční, které Škoda uvádí pro 15. Vypadá ale takto. Technicky možné, ale velmi nepravděpodobné. Ale třeba tím Škoda Transportation chtěla navázat na komunikační vagón metra. Takto se lidi seznámí zcela jistě. Škoda Transportation je jediným výrobcem tramvají, který používá toto finglování o kapacitě. Škoda 15T je tedy ve skutečnosti menší než 2 vozy staré tramvaje. Ale nelze posuzovat pouze podle počtu osob na metr čtvereční. U staré T3
se cestující mohli chytit z obou stran madel. Stále zůstávala průchozí chodba a tramvaj byla nadále přehledná. U nové tramvaje to možné není. Díky šířce dvojsedaček skoro všude blokujete chodbu a všichni okolo vás musí prolejzat. A to je nepříjemné. Nepřehlednost vyvolává zmatek. Celá tramvaj je pak jen chodbou. Další věcí je chuť projektantů násilně sdružovat lidi. Ve staré tramvaji si na tyto dvě přední sedačky nesedá skoro nikdo. Je nepříjemné zblízka se dívat na cizího člověka. Nová tramvaj má těchto míst 18. Cestující si raději sedají takto, čímž překážejí v úzké chodbě. Protože sedačky jsou rovné a nevyboulené, cestující si sedají dále od sebe, čímž v chodbě ještě víc překážejí. Toto je ten pocit stísněnosti. Sedačky ve stylu IKEA, které rychle stárnou. Hnusná plastová úchytka v úrovni očí s takto přiznanými šrouby. Odporné. Po tomto failu se dopravní podnik rozhodl zjišťovat názory Pražanů anketami. Pražané si mohli vybrat z 8 sedaček, ale úplně všechny byly hnusné. Inspirace v podobě těchto sedaček, kterými jsme se chlubili i na expu, je zapomenuta. A co je toto? A proč to tu je? Ale když je to černý, dynamicky zaoblený plast, tak to samozřejmě žádnou obhajobu nepotřebuje. Tak tedy, uvnitř je menší než stará tramvaj. Zvnějšku vypadá monstrózně, stojí stejně tolik co špičkové tramvaje, i když špičková není, zlý úsměv, design nezapadající do Prahy. Chyby v interiéru, kvůli kterým se lidi prodírají ven a tramvaj nabírá zpoždění. Mystifikace ohledně počtu míst, nechuť spolupracovat s veřejností, popírání poruch a závad Škodou, super smlouvy pro Škodu Transportation, která má v Praze monopol na dodávku tramvají v Čechách, kde nejezdí ani jedna zahraniční tramvaj. A toto bude jezdit příštích 30 let po Praze a kazit náladu cestujícím. Ten Kotas a ty ostatní byli ale lišáci. No a jaký je tedy osud této tramvaje mimo Prahu? Nikdo ji nikde nechtěl. Škoda Transportation s tramvají 15T projela všechna výběrová řízení. Výjimkou je jen pár tramvají pro Rigu. A proto se Škoda Transportation rozhodla prodat licenci na tramvaj 15T do Číny. Prý na tom vydělá až 5 miliard korun. Jenže všichni vědí, jak to chodí s licencemi v Číně. Čínská média se vůbec nezmiňují, že se jedná o produkt od nějaké Škody. No a hele, co je to za logo?